Dámy a pánové, naším dalším hostem je Markéta Šichtařová. Markéta Šichtařová už u nás kdysi byla, je to teda pár let. Je to už hodně dlouho a já ani už nedám dohromady, kdy to vlastně bylo. No to nebudeme probírat, je to hodně let, asi 7, 8, nebo možná i... Co? Může být, to jsem ještě byla o pár dětí chudší. No to je jedna z věcí, která mě úplně fascinuje, protože kdyby náhodou někdo nevěděl, tak paní Markéta Šichtařová je ekonomka, poradkyně, taky o tom často píše, blogerka, ale... Co mě úplně uhranulo, protože to je to poslední dítě se narodilo kdy? Letos, ne? Letos. V únoru, březnu? V dubnu, takže... Dubnu. A to bylo 7. dítě. To bylo 7. dítě, ano. No, mě to taky překvapilo. Vidíte, neekologové, jak vám tleskají? Bájo. Já vám taky tleskám, ale je to proto jenom, že jsem zastydnul v takovém neuvědomění, bo je teď, jak víte, tak je trend maximálně 2 děti. Já to dorovnávám. Já jsem měl takový hrdý pocit, že pomáhám taky populaci, ne teda v takovémhle měřítku samozřejmě. Druhá věc je, vy jste ty děti všechny musela odrodit, což je obdivuhodný. No, tak když někdo má děti, taky většinou musí odrodit, pokud tady není pán samozřejmě. No, tak dneska už to není tak jednoznačný. No. Pravda, nová doba. Nová doba, ale 7 dětí a teďko prosím vás, protože já jsem sám z 5 dětí a považuji to za ohromný teda, ale jenom časově bychom si to mohli projít, protože to mně přijde důležitý. Jako měli bychom říct, že všechny máte s jedním manželem. Ano. To je další unikát. Pozbírat to takhle jako není tak těžký, jo. Bylo to unikát vydržet. To nejstarší dítě sedí tady dokonce v hledišti ano. A je mu 15 let a to nejmenší je tady teď 6měsíční holčička. A tu máte mám, taky tady sebou? Tu mám taky tady sebou, ale v zákulisí v šatně. Pane, takže tady 15 a 6, čili... A mezi tím je to tak nějak rovnoměrně i pohlaví, i věkem namixováno. No dobře, a teďko, jo, jako mixováno, jaký poměr teda to je? No tak je jich 7, takže aby to bylo víceméně vyrovnáno, tak 4:3. Holky tedy jsou v menšině. Holky jsou v menšině. No a teďko pro mě ta představa těch 7 dětí doma nebo v domě, to je už jedno, a oba manželé vlastně takový vytížený a aktivní. Mohla byste mě prozradit nějaký takový, jako třeba pro mě takový klíčový moment je ráno například. Kdy všechny ty děti se budějí, jak často? Někdy se i u vás taky, že jo? Ano. A teď máte na to nějaký systém, nebo máte nějaký pomocnice doma? Ne, žádné pomocnice nemám, všechno dělám. Já bych chtěl 5 pomocnic na 7 dětí. Tak já mám teď jednu pomocnici v šatně, která momentálně hlídá to nejmenší miminko. Ale jinak pomocnice samozřejmě není na místě, pokud se děti po ránu budí. No hold musí být trochu samostatné. A víte to, jako my podnikatelé, manažeři máme logistiku. Takže jestli máte logisticky distribuovat analýzy klientům, anebo jestli zaměstnance dirigovat, anebo jestli distribuovat třeba výrobky, to už máte s těma dětma na stejno. Je to stejný, v podstatě ta struktura je podobná. Tak, jenom je to zúžený na těch 7 dětí. A druhá věc je, že ty starší už můžou pomáhat, že jo? Přesně tak, takže samozřejmě musíte delegovat svoje povinnosti. Ano, delegovat. A ty starší zaúkolovat, aby se starali o ty mladší. Ano, to u nás bylo taky, proto já vždycky říkám, že to je skutečně taková rodina základ státu, protože dole zuřila korupce, šmelina, vydírání a vláda byly rodiče. To je u nás úplně stejné, samozřejmě. Tak třeba, když někdo dostane úkol dát nádobí do myčky, to je korupce. No to my měli. Půjč mi tablet a můžu si zahrát nějakou hru. No. A takhle se o to šmelí, až prostě ten, kdo nabídne nejvyšší cenu, tak hold vyhrál a nedělá myčku. No tak to ne, ale my neměli myčku, my měli jeden mil, druhý utíral a měli jsme na to celý zákoník. Že ten, co utírá, v případě, že ten, co myje, nestihneme jí tak rychle, že nemá ten, co utírá ve dřezu, co utírat, může utírající utírání nechat a odejít a ten, co myje, musí si utřít pak všechno ostatní sám. Aha.
musím říct, že... Báječná inspirace, děkuji vám za tip. Počkejte, já vám řeknu, jak to probíhalo. Výkon práva v praxi. Já utíral, protože měl vždycky ten, kdo byl starší, to bylo privilegium mate. To bylo jako lepší. Utírání bylo oprus. Ten, co mil, měl podle ústavy zase právo zkontrolovat, zdali utírající má skutečně nádobí utřený, takže na něm nedajde ani kapku. Takže stačilo, když brácha, když já jsem řekl, končím, nemám nádobí, utíráš už sám, odevřel skříň, vytáhl to a řekl, a co je tohle? A tam byla kapka, hodil to zpátky do dřezu, namočil celý a dal mě to k opravě. No a byly různý finty, že já strategicky jsem si říkal, nechám si ty kávové lžičky na finále, až půjdu do brejku. Tak udělám tohle, pak rychle utřu ty lžičky a budu toto. A on dělal to samý. On zapečený hrnec si nechával a dělal ho po částech, aby nezůstal viset na něm, protože bych mu utekl. Skončilo to řezanicí do obličeje, která neměla obdoby a nádobí jsme nakonec dělali až do hořkých konců. Mě to něco hodně připomíná. No, jako je pravdou, že tedy zrovna úklid nádobí je u nás takovým jako středobodem té domácnosti, protože holt 7 dětí se taky musí nějak živit, takže toho nádobí je docela hodně. No to je. A tudíž ty děti prostě nejvíc válčí o to nádobí, to je pravda. A v podstatě rozbitý hrnek je na denním pořádku. A ty ceny se vyšplhávají hodně vysoko, jsou i takové jako aukce, ve smyslu, když ty za mě uděláš to nádobí, tak já ti poskytnu to a to, a teď se to šroubuje podle té míry lenosti, až prostě... To bylo u kompotu, my byli švestkaři a šťávaři a kompot byl jenom švestkový, on jiný nebyl v té době. Někdo chtěl švestky, někdo šťávu a teď se šmelilo. A to se říkalo, kolik dáš za tu hlavu? On ukal, no to ne, málo a takový. Takže a to tam vzniká, ale je pravda, že to je nejlepší průprava, si myslím, pro skutečně život dospělosti. Myslím, že ano, že se tím ty děti tak nějak otrkají. A tedy já třeba osobně neznám u našich dětí šikanu. Respektive, když na ně vždycky byl udělaný nějaký pokus o šikanu, tak oni se velice zdatně ubránili. No oni dělají takové aliance mezi sebou, pomáhají si navzájem proti těm jakoby vetřelcům. Takže, a oni chodí všichni do jedné školy třeba? No tak vzhledem tomu, že nebo většina. Žijeme na venkově, na dědině, tak teď už každý z nich má jinou školu, protože nejstarší dcera už je na střední škole. No to jo, to je věkem daný, jo. No ale vy přitom můžete vlastně pracovat dost z domova, ne? Ano, já už mám home office mnoho let, už možná 15, 16 let, takže já jsem v podstatě lockdown ani nezaregistrovala, dá se říct. Nebo jste si všimla, že venku je málo lidí, co se děje? Tam jsou jenom moje děti, nikde nikdo. Já jsem si všimla, když jsem poprvé vyšla ven, jak si s holou tváří a lidé se na mě zvláštně dívali, tak jsem poznám... Že se něco pochopila, děje. Že se něco děje, že něco není úplně standardně. A prosím vás, ještě máte nějaký poznat... Počkejte, teď je další věc. Vy jste většinu těch dětí rodila normálně nebo doma? Naprosto normálně, to znamená doma. Doma, že jo? Ano. Všechny? Všechny. Všech 7 dětí? Všech 7 dětí se narodilo doma. Víte, já mám ohromně ráda samozřejmě vědu a jaksi medicínu založenou na důkazech. No a právě proto jsem se rozhodla rodit doma, protože české nemocnice jsou občas poněkud punk a já upřednostňuju tu vědu. Takže jsem si to vyhodnotila, že to bude pro mě doma bezpečnější. Dobře, vy musíte teda, jaksi jste to musela snášet velmi dobře. 7krát jste takhle rodila doma. No ano. A jako připravovala jste se na to a tak? No. Nebo tak. To pak bylo takový, je mě nějak. No tak. No. Já si to vůbec nevím přece. Řekněme, že ano, bylo mi poněkud showfl. No dobře, ale jestli porodem, to bylo. Tak jsem počkej, si říkala, asi to bude rádio, to ono. Já jsem neříkala, vypni to rádio. Já jsem říkala, běžte všichni někam stranou. Do ústraní. Já bych si ještě přispala možná. A teďko, na to já myslel, teď jsou tam ty děti, ty předchozí děti, že? Tak... Mluvili jsme o té logistice, že? To znamená, dobře, máte to zorganizováno. Dobře, tak já děti, říkají, mami, kdo je to, holčička, chlapeče, ticho, počkej ještě. Jako... Starší děti hlídají menší děti a v ideálním případě všechno zaspí, ráno se probudí a rodina je větší. Pojďte, já vám něco ukážu.
pojďte, co máme v peřiňáku. Hele, hele, hele. To je pozoruhodný. A prosím vás, a jak jste pojmenovala ty děti? Měli jste na to nějaký systém? Já jsem si tady nedávno dělal nějakou srandu, jak ty dva manžele používají 7 písmen pořád dokola. Tak jednoduše, holky holčičí jména, kluci holčičí jména. Tak to je hezký, i když nevím, jestli to obhájíte, co je holčičí za pár let. Ne, ale jestli jste měli taky na to nějaký systém v rámci... Mně se líbí písmena R a X, takže v mnoha těch slovech nebo jménech je R či X. Aha. A to byl asi tak jediný systém. Jinak samozřejmě, aby to slovo bylo mezinárodní, aby se dobře dalo používat v zahraničí při cestování, při práci pro zahraniční společnost. Ale jinak tam žádný systém není. Ne, ale tam někdy se člověk splete a zjistí to, až když ty děti pojmenuje, že se mu pletou třeba ty jména, tak to vy nemáte. No, to mi se pletou už od prvního dítěte, že často třeba na dceru volám klučičím jménem, ale tak řekněme, že už se nevním. To je daný tím množstvím, že jo. Tak a dneska tady máte malý miminko, je vzadu? To je chlapeček nebo holčička? Je to holčička. To je holčička. Jak se jmenuje, prosím? Alex. Jak Alex? Já jim dávám holčičí jména Alex, Jindra, Karel. Já vám dám do otázky. Domníváte se, že ve světě je podoba jména Alex častější u holčiček nebo u holčiček? Ne, ale to já vám neberu. Ale na otázku, jak se jmenuje holčička po té přednášce, holkám dávám holčičí ty jméno, klukům klučičí, a jak se jmenuje holčička Alex. A ta... Ano, vždyť je to holčičí jméno. No je, no, a ta druhá Franta, to je pro tebe taky holčička. No ta Franta ne, ty idiote. Ale tak víte, když dáme všechno stranou, tak je to obdivuhodný. Vaše rodina, ten přístup a to všechno. A je to v dnešní době úplně nevídaný a je to svým způsobem proti všem zvyklostem a o to je to obdivuhodnější. A je to i příklad tomu, že jdou věci, o kterých se dneska mluví, že už je to skoro nemožný. No, že něco je trochu proti zvyklostem, s tím jsem si nikdy moc hlavu nedělala. Ale trochu mě tady frustruje to, že velká část lidí se mě ptá na to, jak dělám děti a nikoliv, jak dělám svoji práci, případně co umím nebo dělám. Tak to, ale jsem se to tak nějak zvykla. Ale počkejte, v tom byste aktivní, všude to píšete, to je vaše práce, taky práce s veřejností. Tohle nikde moc nezmiňujete, tak musíte mít pochopení pro lidi, že jsou na to zvědaví třeba lidi jako já. Protože pokud by šlo o ekonomii, tak bychom tady žvatlali. O inflaci. Dostali bychom se ke střetům nějaké. Tady nemám já na to, co říct. Než můj obdiv. Děkuji. Markéta Šichtařová.